I want to tell you a story about a little man, if I can. A gnome named Grimble Grumble, and little gnomes stay in their homes, eating, sleeping, drinking their wine. And then one day, hooray, another way for gnomes to say, Vyrobila Amálie Kunešová na houpacím koni. Film se jmenuje Vyplašená maličkost. To je to. Je semínko. Zasadíme si ho a teď zalejeme. A už roste a je z něho jablíčko. Příběh o Vánocích vyrobila Amélie Dolanská na houpacím koni. Hele, dárek. Rozbalím ho. Bonbon. Mňam. Ten bude určitě pro mě. Dárek, ten bude určitě pro mě. Rozbalím ho. Ten mám nejradši, s ním ho. Mňam, mňam, mňam. Vyrobila Anežka Havrdová, protože ještě neumí Anežka psát a jsou jí 4 roky a byly 3 roky pusa Anežka. To jsou zpětky. Mami, já chci zpětky. Zpětky. No, sundy. Huš. Těp. Je ráno. Jdem spát. Vyrobila Anička Růžičková na houpacím koni hračky a rozinka. To je krásná rozinka. Vezmu si ji sama. Bude moc dobrá, cítím to na jazyku. Pápa, zůstaňte tady. Pomoc. Jdu vám pomoct, nenechám vás tady. A mám vás tak ráda. Vyrobila diviška na houpacím koni o papouchovi. Rád malovat. Rád udělat bordel.
Vyrobila Ester na houpacím koni velmi žížaly. Já jsem růžovější. Já. To je jedno. Jsme obě stejný. Ale já jsem delší. Já jsem delší. No to je taky jedno. Ale já Já mám mám vyšší židli. Já? No to je jedno. Pa. Film vyrobil Jáchym na houpacím koni. Mňau. Buch. Vyrobil Jonáš na houpacím koni. Jmenuje se Člověk a vrana 2012. Tralilalilalilala. Ježiš. Já mám vejce. Nádherně se ho namaluju. Nádherný vejce, myslím. Hej, Vráno, já jsem si ho namaloval na Velikonoce. Lukáš Vyšťata vyrobil na koníkovi o skateboardiákovi. Film vyrobil Matěj Šimonovským na houpacím koni. Film se jmenuje Koukej. Já jsem tak krásný. Já jsem tak krásný. Já mám 2 hlavy. Pomoc. A to se mi jenom něco zdálo. Tam. A já mám prasečí ocasek, pomoc. A to se mi zase jenom něco zdálo. A já mám rohy. Já mám vlastně všecko. Film Smula vyrobil Ondřej Heinz na houpacím koni 2012. Au! No to je hrozný, to jsou dneska lidi, málem mě nabourali. Au! No ty to nejde, když se mě málem přejel, no vy jste hrozný, au! No to jsou dneska lidi. Film Trouble s kočkou vyrobila Sára Števková na houpacím koni. Já tu kočku přerazím. Kočko jedna nezbedná, to se dělá čurat po bytě. To
jsou věci čůrat po bytě, kdo to kdy viděl. Kočičko moje, neboj se, to nic nebylo. I want to tell you a story about a little man, if I can. A gnome named Grimble Crumble, and little gnomes stay in their homes. Páni a paní, Rým, jak se ruší žal. Já tíhnu duší jen k Lady Karneval. Já kdysi panám, já i vdovám hál. A teď v srdci chovám jen Lady Karneval. A teď v srdci chovám jen Lady Karneval. Moři byly ryby, pak je vylovili, pak tam zase byly, víla je zachránila. Letadlo letí a veze pány a veze děti a veze paní. Voda, lesy, voda, lesy, voda. Výťah opäť nechodí, tak zdolať 13 poschodí. Zostávam mi znovu po svojich. Na schodoch čosi šramotí a neon, kde tu nesvietí. Ešte, že sa po tme nebojím. Cestou po schodoch poznávam poschodia, poznám po schodoch, po zvukoch. Čo sme kto za ľudia? Po schodoch poznávam poschodia, poznám po schodoch, po zvukoch. Čo sme kto za ľudia? The sky, look at the river, isn't it good? Look at the sky, look at the river, isn't it good? Winding, finding places to go. And then one day